Na jedné straně existuje představa rodičů, že by jejich děti měly chodit do té školy, kterou si vyberou. V praxi je to ale tak, že mají přednostní nárok na školu, pod kterou spadají. Pokud do té školy nespadají a přesto by do ní rádi chodili, mluvíme pak o takzvaných spádových turistech. Proti takové turistice se přitom městská část Praha 6 snaží dlouhodobě bojovat a proto připravila metodické doporučení, které by mělo posoudit skutečné místo trvalého pobytu. Stanovujeme kritéria toho, že když dítě bydlí samo v bytě, to znamená, že tam bylo účelově přihlášeno, tak ho považujeme za spádového turistu. Ve chvíli, pokud se přihlásilo kratší dobu než 3 měsíce před zápisem, tak v takovém případě zkoumáme, jestli se skutečně přestěhovalo nebo zdali to bylo čistě účelové. Aby metodické doporučování správně fungovalo, bylo nutné, aby se k němu také připojili ředitelé základních škol v rámci městské části Praha 6, což se podařilo. Jakmile by jedna škola vybočovala z toho systému, tak už by byla vlastně lákavější nebo přitahovala by pozornost těch rodičů, kteří plánují nějaký takový účelový krok udělat. Takže nám se podařilo jak v loňském roce, tak v tomto roce, což velice oceňuji, že se připojili k té metodice všichni ředitelé a budou podle ní postupovat. V loňském roce jsme všechny děti, které měly adresu trvalého pobytu odlišnou od obou zákonných zástupců, považovali za spádové turisty. Je to na osobním rozhodnutí každého toho ředitele, ale už loni jsme takové příběhy řešili. Pokud by šestka k této metodice nepřistoupila, byla by nucena situaci řešit jinak, například losem. Za mě by bylo fér, a proto k tomu přistupujeme i z pozice zřizovatele, aby děti, které počítají zcela legitimně s tím, že budou do školy chodit ve své spádové oblasti, ve škole, kterou mají nejblíž, takže se tam skutečně dostanou a nebudou podstupovat vlastně docela nedůstojné losování. V městské části Praha 6 se každým rokem rodí více dětí a očekává se, že tento trend bude pokračovat i nadále. V loňském roce přišlo k zápisům do prvních tří celkem 1270 dětí. Žádostí o přijetí ale bylo podáno hned 1915, odkladů bylo celkem 195. Letos bude pro spádové žáky připraveno minimálně 1050 volných míst ve 45 třídách. Samostatné zápisy pro děti ukrajinských uprchlíků už letos vyhlášeny nebudou. Ondřej Švec, Televize Praha.